první kategorie bude na téma pálivá zmrzlina, v kategorii vyprávěná, doba na přípravu 20 sekund, počet hráčů neomezen, doba trvání 3 minuty. Vyprávěná kategorie. To poznáte podle toho, že vzadu je vypravěč z jednoho týmu. A z toho druhého je vepředu. A ten tak bude hrát na základě toho vypravěče, ale sám to bude on posouvat. Možná se tam objeví více lidí, možná tam bude časové posun. Byl obyčejný den v pekle. Jak už tomu tak bývá, čert Belzepup se potuloval kolem a vymýšlel, jak by zase strestal ty strašné hříšníky. Tak horká lázeň byla nedostatečná, takže... Šéfe? Šéfe? Ano? Naše vývojové oddělení má novinku. No to jsem to rozvědav, co to bude tentokrát? Čert Krutibrkus měl vždy výborné nápady. Na zemi je to prý výborná pochoutka, která se dává za odměnu. My uděláme něco, co bude stejné, ale za trest. Zase žabičky? Bude to v kopečcích? No. Původně to má být studené? Ano. Ale my to uděláme po pekelnicku žhavé. Byl to v skutku ďábelský plán. A jak to budeme jako nabízet? Budeme to přidělovat. Stejně jako přidělujeme ostatní tresty. Kde jsem se to ocitnul, fuj. Tak to máme dalšího. Ještě živej. Mám vzorky. A to je ten, co podváděl u maturitních zkoušek. Vodu, zmrzlina. Krutibrkus už se nemohl dočkat. Ještě jednou. Tak to je za tu otázku z té biologie. Prosím, prosím, ne. Letěl kolem anděl Zuriel a chtěl se přimluvit za nebohu duši. Nech ho, patří nám. Anděli. Až sníš to zmrzlinu, přijď. Nevíkej. Přijď, až tě přestane pálit žár. A nastal spor. Jedna duše přece nemohla být zároveň v pekle a v nebi. Je náš. Ty brblím. Dobrá, odlete s tím, prosím. Ďábelský vynález. Tak podívejte se, podíváme se normálně, jako vždycky, do materiálu. Tohle tu maškarádu si odpustíme, tady je napsaný. Až s ní dva kopečky, jde nahoru. Dobře. Tak ho tam pošlu. Odveze toto, prosím, tý komisi z maturitní. Dej si ještě kornoutek, který je nejpikantnější. Právě mi přišla přímluva od profesora Kocáka. Říkal, že to byl dobrý student. Takže tentokrát ti to prochází, ale to naposled. Děkuji, Kocáku. Diváci moc netleskají, ani se nedivím. Každopádně... Nepískl jsem vám žádnou chybu, jenom jsem naznačil plynulost děje, protože se přece nebudeme bavit o tom, jak budeme někomu nabízet zmrzlinu, když už můžeme zmrzlinu nabízet děje. A prozatím je to první improvizace, takže žádný trestní bod neudělím.